Ještě než nám začne závod, tak se znovu podíváme do startovní listiny, ve které máme dnes celkem 100 biatlonistek. Tady je první stránka, Hana Ebergová pojede hned v úvodu se startovním číslem 3. S devítkou pojede Tyrill Egoffová, druhá žena světového poháru, další norka Rejselandová s 18, těsně před Evou Kristýn Puskarčíkovou. Na další stránce upozorněme na Vitociovou s 28. Denis Hermanová, o které byla řeč ve studiu, ta bude mít startovní číslo 39. Se 47 nastoupí francouzka Simonová, která zde zůstává hodně za očekáváním. Se na 50 musíme upozornit na slovenskou biatlonistku Paulinu Fialkovou. Na olympijských hrách v této disciplíně byla pátá a za ní Bresazová s 54, o které jsme také hovořili. V té druhé polovině startovní listiny není tolik hvězd z popředí klasifikace světového poháru, ale přece jen jedna se nachází téměř na chvostu, a sice Ingrid Tandrevoudová se startovním číslem 94. Tato norka je členkou té elitní desítky světového poháru. Jsme však už ve startovní bráně, díváme se na Rakušanku Innerhoferovou, biatlonistku z Zell am See, která má povětšinou vždy velmi rychlé lyže, ale velmi špatnou střelbu ve stoje. Ta jí hodně brzdí, Romane. Je tomu tak, ale v letošní sezóně si myslím, že nebo ten průběh sezóny zatím má nejlepší, ale ještě bychom mohli rychle připomenout podmínky. Bylo řečeno, že nádherné počasí, na Střenici nám dneska fouká z druhé strany, než tady bylo zvykem, z pravé strany, a to sluníčko závodnicím ne, že by úplně asi mělo činit problémy, ale je to nepříjemné, je to hodně ostré, takže na Střenici to není nic příjemné. Tady je Američanka Eugenová, která zaskočila biatlonový svět při finálovém a podniku v loňské sezóně v Oslu. Tam vybojovala své maximum třetí místo v závodu s hromadným startem. Vytrvalostní a měření však nepatří mezi ty nejoblíbenější disciplíny Američanky. A zde už je zmiňovaná Hana Ebergová, Švédka, o které jsme toho nahovořili dost. Pouze jedné biatlonistce se podařilo třikrát za sebou triumfovat na velké akci, na mistrovství světa nebo na olympijských hrách, a sice ve stíhacím závodu Lauře Dallmayerové. A potenciál rozhodně na to má, připravená výborně. Ve sprintu si myslím, že neměla úplné štěstí na vítr ve stojce, ale při závodu stíhacím už předvedla parádní výkon, tak na její podání můžeme být hodně zvědaví. Ojová z Estonska se neřadí k největším kandidátkám na dobré umístění. Pokud by dnes dojela na bodované příčce, byl by to dobrý výsledek pro tuto Estonku. Jinak musíme připomenout, že pro mnohé biatlonistky ze startovní listiny dnes může mít každý bod cenu zlata. Znovu musíme dát do souvislosti případný start v neděli. Do tohoto závodu s hromadným startem, jak známo, postupují v první řadě medailistky z dosavadních disciplín zde. Dále nejlepší biatlonistky z první 15 celkového hodnocení světového poháru. A to vše je doplněno o další biatlonistky, které si zde vedly nejlépe v součtu disciplín sprint, stíhací závod a dnešní vytrvalostní měření. Zde bychom potřebovali nutně body od Markéty Davidové a také Evy Kristýn Puskarčíkové. A tohle je samozřejmě potřeba vytěsnit před tím startem, aby děvčata na tohle vůbec nemyslela a maximálně se soustředila opravdu jenom na ten dnešní samotný výkon. Vale Semerenková, ta vybojovala bronz z této disciplíny v Novém Městě na Moravě. Teď už je také na trati. Ovšem přece jen za 7 let se to hodně změnilo. Vale Semerenková se stala maminkou a také trochu snížila svou rychlost. Jedna ze svěřenkyň Dali Domračovové a Ole Einara Bjerndalena. A za ní už přijde do startovní brány Monika Hojnišová. Ta prožívá velmi slušnou sezonu, však také figuruje na 17. místě ve svěťáku. Tady v rozsvičovacím prostoru se to zatím hodně hemží a pohybuje se tam také samozřejmě Eva Kristýn Puskarčíková s Markétou Davidovou. Zde je zmiňovaná Monika Hojnišová ve vytrvalostním závodu v Estersundu a byla 8. pokud se 17.
Tato biatlonistka, pokud by skončila v desítce výsledkové listiny, tak by nás nepřekvapila. No rozhodně ne, protože opravdu i ty čtyřpoložkové závody jezdí parádně, takže uvidíme, jak s tím dokáže s tím svým potenciálem dneska naložit. A zde je Tyrill Egoffová. Vytrvalostní závod nepatří mezi její nejsilnější disciplíny. Navíc nenachází se v dobrém rozpoložení. Jen zmiňme její 59. místo ze sprintu. Totální propadák při střelbě ve stoje, 4 chyby. Ve stíhačce sice výrazné zlepšení o 39 míst, ale také ve stíhacím závodu měla jednu zastávku na střelnici velmi špatnou. Tyrill chybovala při první stojce 3x. Pohoda zatím Tyrill Egoffové chybí. Chybí, ale myslím si, že i ten stíhací závod v jejím podání byl parádní. Tam opravdu to byl stíhací závod, protože tam se pohybovala během závodu fantasticky a jak si říkal, tam opravdu ta jedna položka jí nevyšla, ale myslím si, že to je natolik zkušená závodnice, že jí to mohlo opět dodat sebevědomí. Biatlonistky se budou pohybovat na dlouhém 3-kilometrovém kole. Zažijí dva táhlé výjezdy. Ten na louce už je dostatečně znám, ale předtím je ještě jedna taková louka ukrytá v lese. Tam je to také nepříjemné. Tak jsou to také dva rozdílné sněhy. Pravda, že ta půlka trati je ve stínu, pak zbytek je na sluníčku, ale myslím si, že s tímhletím kluci ze servisu určitě neměli problémy a jak říkali sami, opravdu od rána na tom pracují a hledají, přeskoušejí různé varianty, protože i když se nám to může zdát, jako že to tady je stále stejné, tak je potřeba být stále pozorný a furt hledat nějakou variantu. Tady je Kajsa McKerinenová. Také ona není tou nejlepší vytrvalkyní, ale jen si vzpomeňte na rok 2015 na mistrovství světa v Kontiolahti, kdy doma získala McKerinenová bronz a měla ztrátu na Gabrielu Koukalovou jen 1 vteřinu a 2 desetiny. Taky s Kajzou musíme počítat, je to taková závodnice, která ve světovém poháru strašných těch prvních příček nebo těch pozic nahoře má hodně, ale ty medaile sbírá poskromnou, ale dokáže nás vždycky překvapit, když bychom to nečekali. Ve světovém poháru nikdo nemá tolik bodů, tolik startů, jako Kajsa McKerinenová, 423. Lena Hekilová, toto je asi největší soupeřka Markéty Davidové v boji o účast v závodu s hromadným startem v neděli. Hekilová je ve svěťáku 15. a je na tom jen o 3 body lépe než Markéta Davidová. Další velkou soupeřkou o tu elitní 15. je Švédka Lin Personová. Ta má o 8 bodů více než česká reprezentantka. Ale pochopitelně na 15. místo si dělá ambice rovněž například Monika Hojnišová nebo Rakušanka Hauserová. Tyto biatlonistky budeme pečlivě sledovat ve výsledkové listině. Franciska Projsová se řadí rovněž k biatlonistkám, které mají ambice na první desítku. Zde je bývalá juniorská reprezentantka Bulharska Todorovová, kterou ty si pamatuješ, Romane? Tak v letošní sezóně sbírala 3 medaile, tuším na juniorském mistrovství světa. Tam po běžecké stránce opravdu už hodně vyčnívala, takže si myslím, že i ty výsledky, které měla tady 27. ve sprintu 18. místo ve stíhacím závodě, takže ona musí být s tímto šampionátem maximálně spokojená. Innerhoferová má za sebou první 3-kilometrové kolo. Netřeba připomínat, jak budou muset biatlonistky dobře hospodařit se silami na trati. A také se dnes vhodně občerstvovat, protože v tomto počasí bude potřeba přijímat energii. Říkáš to dobře, na tohle určitě ten tým myslí, protože je to závod dlouhý a hlavně opravdu tady panuje teďka teplo, takže ty tekutiny je potřeba dodávat. Innerhoferová má lehký táhlý vítr zprava a mezi tím jsme měli možnost zaznamenat Egoffovou na mezičase. Do očekávání je nejrychlejší, ale až do té doby, než přijde Denis Hermanová, ta bude ohrožovat celé jistě Norku na mezičasech. Innerhoferové se první položka nepovedla. 2 trestné minuty, to je hodně. A opět, pokud se podíváme na střelnici z komentátorské pozice, tak vidíme, že ten vítr se prakticky stále mění.
Praporky divoce tancují za větru. Je tomu tak, zatím to opravdu drží stále z té pravé strany, což je tady na tom šampionátu víceméně první den, tak tento vítr, ale je to hodně proměnlivé. Teď například tam je skoro klid. Na trati už je také Rejslandová, zatímco start zde na mistrovství světa, tak to medaile. Iginová je první bezchybnou střelkyní, teď Hana Ebergová. A Eva Kristin Puskarčíková, ta rozjíždí závod. Hana Ebergová jednou chybovala, pozor, pozor, sice vítr se stále mění, ovšem důležité bude i přes krajně nepříznivé podmínky držet pokud možno přesnou střelbu. Za posledních 10 let se na mistrovství světa nebo na olympijských hrách dostala pouze jedna biatlonistka na stupně vítězů, která chybovala 3x a v součtu všech 4 položek, takže pro Ebergovou zdvihnutý ukazováček. No a kdybychom připomněli poslední závod světového poháru na Pokluce, kde se individuální závod, tak do 10 bylo 6-0, tam byla velmi přesná střelba. Kyrle Gochová přijíždí na druhý mezičas. Hodně se šlápla plyn v prvním kole také Kajsa McKerininová, která na tom prvním mezičase zas tolik nestrácela na norku. Na tom předcházejícím mezičase Egofová lepší už o 7 vteřin než Ebergová. Ukrajinka Semerenková. Romane, vítr zde dokáže více zlobit v Anterselvě. Dnes znovu opakujeme, je ještě relativně přívětivý k biatlonistkám. Říkali jsme, že se to tam hodně mění, takže opravdu během i té položky ten vítr sílí někdy nebo slábne, takže je tady je to individuální závod, kde až tak neřeknu, je potřeba tlačit ten čas dolů při střelbě, takže opravdu ta závodnice je dobré třeba i po těch 2 ranách opět trošku periferně ten vítr zkontrolovat, nebo někdo reaguje i na to podle tváře, že cítí, jestli ten vítr sílí, takže je potřeba to dneska trošku více hlídat. Monika Hojnišová jednou už ve své kariéře byla na stupních vítězů ve světovém poháru ve vytrvalostním závodu v loňské sezóně v Pokluce, kde obsadila 2. místo. Kyrle Gofová už také ulehla. Běžecky samozřejmě Hodnišová ztratila na Kyrle Gofovou, to není žádné překvapení, ale zastřílela čistě a teď by Hodnišová měla atakovat první pozici po úvodní položce. Kyrle Gofová, 3. rána nepřesná. Tak zatím s 1 trestnou minutou pokračuje dál norská biatlonistka. Hojnišová v čele závodu je zatím lepší o 7 vteřin než Američanka Iginová. Egofová 5. Tak Iginová potvrdila fantastická čísla, hlavně v položce v leže, kde má zatím v sezóně 93%, takže tam je opravdu přesná. Zelina Gasparinová v Soči, stříbrná v tomto závodě na olympijských hrách. Zatím se zde na šampionátu daří mnohem lépe Aiti Gasparinové, mladší Švýcarce. Ta si prakticky ve sprintu a ve stíhačce už vyjela účast v nedělním závodu s hromadným startem. Franciska Projsová. Ta už také ukrajuje první metry z dnešního měření. Ivona Fialková. Sestra zatím stavnější Pauliny Fialkové, i když Ivona stejně jako Aita Gasparinová zde zazářila ve sprintu a ve stíhačce a také s Ivonou Fialkovou už prakticky počítáme do nedělního masáku. Co Kajsa McKerininová? O nuly je zatím na střelnici nouze,
a Finka se mezi bezchybné biatlonistky nezařazuje. Také Kajsa Mekerinenová penalizována jednou trestnou minutou, stejně jako Ekbergová, Egofová a další favoritky. Tak tam jsme viděli asi 2-3 rány, měla posazené níž. Uvidíme, jestli na další položku bude reagovat. Eva Kristin Puskarčíková na prvním mezičase se ztrátou 16:4 na Tyrl Egofovou. Ta stále vládne na mezičase. Švýcarka Hekijová na tom běžecky nebyla úplně špatně, jenže teď 2 trestné minuty, jen vidíte, jak to mrzí rakouskou trenérku u švýcarského týmu. Zkrátka, to je špatný vstup do závodu. 2 minuty. Byla to taková položka, jako by se nechumlila z mého podání. Opravdu lehla a pálila a možná po té neúspěšné ráně, možná to chtělo už trošku ty rány zbylé více pohlídat. Ale běžecky v letošní sezóně Hekijová určitě udělala obrovský kus práce. Bude to dlouhý závod. Biatlonistky pojedou celý okruh něco kolem 45 minut. Ani Rejselandová neohrožuje na mezičase svou krajanku. Egofovou. Miranovová a třetí Vouchtolcenu ve sprintu. To je top výsledek této 25-leté Rusky. Rusko je spokojeno na šampionátu a zásluhu Loginova, dvojnásobného medailisty z letošního mistrovství světa. Ale ženy zatím zaostávají. Miranovová pirovala dlouho čtvrtou ránu, ale dobře zareagovala. O tom je to opravdu individuální závod. Tam prostě, když si ta závodnice je vědomá, že třeba opravdu to dodýchnutí není úplně správné, ta zbraní tam nepřijede tak, jak by potřebovala, tak je lepší tu ránu odložit a ten nádech, výdech udělat znova. Jen o 0,1 vteřiny je Miranovová lepší než Hojnišová. Lynn Personová, o té jsme také hovořili, další velká soupeřka Markéty Davidové v boji o masák. A vedle ní leží Rejselandová. Personová jakoby nevěřila nepřesnostem. Rejselandová skvělá, Personová trestána 120 vteřinami navíc. A teď Eva Kristin Puskarčíková, první česká střelecká položka. Ester Sundu byla 23. v dlouhém závodu, pokluce 38. Korekce mířidel. Kečo ještě přicvokávala proti větru, byla doprava. Mezitím Ebergová už nestřílí stojku. Skvělé, Eva Kristin Puskarčíková zastřílela položku čistě a také ve velmi rychlém čase ve vytrvalostním závodu za 29 vteřin. Výborný střelecký výkon. Výborný, a tam jsme si mohli všimnout, když Ševča odjížděla, tak si ty cvaky vracela zase zpátky, dávala dva doleva, takže dostala se vlastně zpátky do toho nástřelového stavu, a nebo v tom, kde to měla, aby si to víceméně potom ohlídala na té poslední ležákové položce. Eva je po první položce čtvrtá se ztrátou 16 vteřin a 2 desetin na Rejselandovou. To je velmi dobrý výkon. Ebergová se dostala před Inhofferovou a měli jsme také možnost zaregistrovat, jak závod lidově řečeno pohřbila Američanka Eganová, ale o tom jsme hovořili. Výborná při střelbě bez vleže, ale při střelbě ve stoje je to horší. Podobně jako u Rakušanky Inhofferové.
Francouzka Beskondová v Fosu před 4 lety. Stříbrná. Prohrála jen o 12 vteřin a 2 desetiny se svou krajankou Dorenovou Aberovou. Ne, Romane, francouzskému týmu tady Anterselvě chybí pohoda. V celé sezóně vynikající Simonová, Beskondová, Bresazová, ale zde stále něco schází francouzská. Je to pravda, zatím se hledají, ale já si myslím, že je to o tom jenom opravdu se najít, aby tam třeba někdo to vzal za sebe a prostě povedl se nějaký, teď se bojíme o tom ženském týmu, nějaký úspěch a myslím si, že by to šlo zpátky. Vírerová asi ještě bude muset chvíli počkat na svůj start, ale měli jsme možnost zaznamenat úvodní metry Němky Hermanové a zde se pozice Egufové na mezičasech začne v tom prvním 3-kilometrovém kole otřásat. Soudě podle stylu Hermanové, tak hned v prvním kole nasazuje vysoké tempo. Hojnišová tam figuruje stále po první střelbě hodně vysoko, na třetím místě byla lepší o 7 vteřin než Eva Kristin Puskarčíková. Tyru Egofová, ta už si musí hodně hlídat své rány, ta se jednou mýlila. V tom druhém běžeckém kole opět Norka vynikající. Hojnišová si vede zatím parádně. Poslední rána pro Polku, dává si záležet a udělala dobře. Hodně to musela prodýchnout Monika Hojnišová, než zmáčkla spouč o popáté. Udělala však dobře, sice položka dlouhá za 37 vteřin. Nicméně Monika Hojnišová se pyšní i po druhé zastávce druhou nulou. Naopak Tyru Egofová, jak jste měli možnost zaznamenat, ta je opět trestána nepřesností. Ale Monika Hojnišová jede, zatím to tempo si zvolila parádní, si myslím, jede těch 13 vteřin na okruhu, ztrácí vždycky na Egov, což si myslím, že je relativně slušné, ale u té stojky tam bylo vidět i podle účesu, že ji tam docela trápil vítr, ale dokázala si s tím poradit, takže tu ránu šikovně odložila a pohrála si s tím. Dankliová, překvapivá stříbrná medailistka ze sprintu, tady z Anterselvy, 2 minuty navíc, Projsová, hned první ranou minula. To také není dobré. To jsou biatlonistky, které zkrátka nemají tak kvalitní běžecké časy jako úplná světová špička a potřebují v tomto dlouhém závodu mířit přesně, aby se prosadili. Ale Dankliové ani Projsové se to nepovedlo. Liza Vitociová, ta také kazí první položku. Ale na rozdíl od Dankliové, Projsové, přeci jen Vitociová s tím jedním omylem by ještě mohla pomýšlet na dobrý výsledek na umístění v první desítce. Tak při takovémto závodě i ty trenéři samozřejmě ty informace takový to dávají, aby i tu závodnici uklidnili, že je to větrný závod, nebo že ty chyby tam přicházejí i od soupeřek, takže by opravdu nabudili tu závodnici a těší do toho závodu stále pozitivně. 3 trestné minuty má už také v poločase závodu střelecké části v polovině McKerejnenová. Tady je pořadí o první střelbě, zatím se stále vysoko vyhřívá Eva Kristin Puskarčíková na krásném 4. místě, ale jak už zaznělo v úvodu, ještě hodně biatlonistek přijede k první položce a také hodně biatlonistek z popředí světového poháru. Itálie má z této disciplíny bohaté medailové časy z minulosti. Před rokem brala stříbro Vitociová, v roce 2017 zlochil cenu bronz Rungaldírová. Jan Filipová na medaily nedosáhne. To už si můžeme také říci. Hned po její první položce. Kraďanka Landrová nebyla na tom o moc hůře, než Eva Kristin Puskarčíková po první položce. Konkrétně reprezentantka
ze země Javorového listu zaostávala o 5 vteřin za českou biatlonistkou. Teď jedna chyba. Tak byla to první rána Stranová, ale potom se s tím dokázala poradit a rány byly přesné. Druhá česká biatlonistka ve startovní bráně, Markéta Davidová. Do závodu startuje s číslem 49. Snad se bude dařit, jak běžecky, tak střelecky. Mironovová druhou pozici po první střelbě neudrží. Tady je Rejselandová, která už se dostala na trati před Evu Kristin Puskarčíkovou. Česká biatlonistka zatím v nedohlednu. Světová šampionka zatím mnohem lepší na lyžích než Eva Kristin Puskarčíková, ale biatlonistka z Harrachova, věřme, že vše dožene na střelnici. Manisa Hincová, ta spustila pořádný kvapík při střelbě v leže. Položka za 27 vteřin. Manisa Hincová bude figurovat v popředí po úvodní položce. Manisa Hincová určitě si dodala sebevědomí krásným závodem stíhacím, takže i ona ten čtyřpoložkový závod rozhodně umí. Eva Kristin Puskarčíková přijíždí na střelnici teprve nyní. Ještě předtím máme možnost zaznamenat střelbu Judlubové Prachtové, světové šampionky z této disciplíny z roku 2015. A teď Eva Kristin Puskarčíková. Ruska výborná. Super, super. Na lyžích to Evě Kristin Puskarčíkové neubíhá tak, jak by si přála, ale co je důležité, pomáhá si svou malorážkou. Na stavu číslo 26 teď Eva Kristin Puskarčíková vynulovala všechny terče a po druhé střelbě bude stále vysoko. Hana Ebergová, ta po druhé s nulou odjíždí ze střelnice, z té první položky však tíží jedna nepřesnost. Eva Kristin Puskarčíková na druhém místě za Hojnišovou o 18 vteřin zpět. Rejselandová na třetí pozici po druhé střelbě za Evou Kristin Puskarčíkovou o 20 vteřin. No a Evča krásnou položku, 25 vteřin, ale tam hlavně bylo vidět opravdu trošku to bylo přibrzděnější, ono to je v tom výstřelu desetinka, ale bylo to krásně domířeno. Podle očekávání Hermanová se sadila z první pozice na mezičasech Egofovou, ale teď zastřílela s jednou nepřesností. Popředí Němka nebude. Ovšem s její kvalitou běhu i s tou jednou chybou může Hermanová stále živit naději na cenný kov. Ovšem znovu připomínáme, další rány si bude muset Hermanová hodně hlídat, stejně jako Rejselandová. Dorota Wiederová už má na nohou lyže, už se přibližuje ke startovní brance. Má možnost sledovat průběh závodu. Ta atmosféra ze zaplněné tribuny, kde se tísní téměř 10 000 diváků, této atmosféře se nedá vyhnout. Je tomu tak, ale velmi zkušená závodnice, takže tohle může jenom pomoci v tom samotném výkonu. A víceméně už tady má splněno, takže to ní může být. Wiederová vybíhá, mezitím jsme měli možnost zaregistrovat průjezd Markéty Davidové prvním mezičasem a česká reprezentantka začala z ostra. Za Denis Hermanovou jede po 1600 metrech, jen o 3 vteřiny zpět. Je rychlejší než Tyrell Egofová, Kajsa McKerainenová. Snad si rozložila Markéta Davidová dobře síly.
Já tomu věřím, že Markéta ví, co dělá. Já si myslím, že i ten stíhací závod, že už se jí povedl, že se jí tam běželo lépe a věřme tomu, že i ta jedna nepovedená položka je z hlavy vymazána, že dneska předvede kvalitní střelbu. Na lyžích Hojnišová ztrácí na Tyl Egofovou, jenže na rozdíl od Norky zatím Polka střílí bravurně. 11. rána přesná, 12. v tomto závodě také. Ani 13. a projektil neminul terč. To je super střelecká forma Hojnišové. Polka excelentní. Naopak Tyrio Egofová dvě chyby. Budeme se opakovat, ale pohoda. Tyrio Egofové chyby. Jakoby ji ztratila ve zmiňovaném sprintu. Monika Hojnišová a samozřejmě na prvním místě má k dobru 1,40 vteřin 7 desetin na Švédku Ebergovou. Nejenže výborně střílí polská biatlonistka, ale na lyžích jí to dnes také jde. No, střílí výborně, ale je vidět, že zatím jde opravdu zkušeně si zatím. Položka 42 vteřin a byly vidět ty intervaly kolem 4 vteřin a opravdu si s tím větrem pěkně hraje a vyčkává na ten správný okamžik. Obhájkyně stříbra, Vitociová, tuším, a teď už to asi víme všichni, druhé místo Vitociová neobhájí se Estersundu. Dnes to bude smutný závod pro domácí biatlonistku. Poločase závodu, 4 trestné minuty, špatný výsledek je pryč. Tak co Simonová, jak se vyspala tato devátá žena hodnocení světového poháru na dnešní závod? Ve sprintu až 1.40, ve stíhatce 35. Je to stejné jako u Egofové. Do optimální formy má Simonová tady v Anterselvě zatím daleko. Co zastávka na střelnici, to prakticky zklamání. A všechno to začalo a ve smíšených štafetách, kde hned na prvním úseku musela jít na trestné kolo. Ale běžecky si tam nepočíná úplně nejhůře, ale samozřejmě ta sebedůvěra tam na střelnici není. A v Seed Tyrol aréně už máme Markétu Davidovou. Její první střelecká položka je před námi. Na lyžích, budeme se opakovat, Markéta Davidová v prvním 3-kilometrovém kole skvělá. Jásat nemůžeme, ale smutek to také není. I s tou jednou chybou Markéta Davidová stále může pomýšlet na solidní výsledek a stále je ve hře ten zmiňovaný nedělní start, zvlášť pokud vezmeme v úvahu, že její největší konkurentky Hekijová a Personová také chybovaly. Tak přišla tam ta jedna chyba, ale jak jsem říkal, tam opravdu informace musí být takový teďka uklidnění, a že se tam hodně chybuje, takže toho závodníka nebo závodnici uklidnit. Markéta Davidová po první střelbě zatím 13. s odstupem 54 vteřin na Rejselandovou. Hodně chyb je na střelnici. Tady je Paulina Fialková, o které jsme hovořili. Další biatlonistka z té elitní desítky celkového hodnocení světového poháru. Na lyžích Fialková není tak rychlá jako Markéta Davidová nebo Denis Hermanová, nicméně na střelnici byla bezchybná a Paulina Fialková teď bude atakovat Rejselandovou na první pozici. Na norskou reprezentantku Fialková
zatím nestačí, je horší o 1/6, ale uvidíme, co přinese další průběh závodu. Rejselandová po třetí na střelnici, Hincová po druhé, Němka stále bezchybná a Rejselandová si zapisuje také nulu. Norka i přes jednu chybu může myslet na velký výsledek. Po třetí střelbě Rejselandová druhá se ztrátou 32/7. Vanessa Hincová je první, je před Polkou Hojnišovou i před Evou Kristin Puskarčíkovou. Další Francouzka. Tentokrát Bresazová. Ta zde obhajuje bronz a především bojuje o malý křišťálový globus z této disciplíny. Jenže hned první dvě rány jsou daleko od terče. Anna Ebergová, ta střílí už závěrečnou položku. Švédka doposud minula jen jeden terč po třetí střelbě na pěkném třetím místě. A Eva Kristin Puskarčíková. Česká biatlonistka po třetí. Ebergová s jednou chybou, Bresazová tři trestné minuty. Snad se omily vyhnou Evě Kristin Puskarčíkové. A jen co jsem tu dořekl, už přišla jedna chyba. To je škoda. Zpátky zase Eva Kristin Puskarčíková uvedla svou malorážku do původního stavu, co se týká mířidel, ale ta první rána, Romane, ta vyšla velmi brzy. Dostaneme se k té první ráně české reprezentantky ještě po střelbě Dorotey Wiederové. Zde Denis Hermanová znovu s jednou chybou, po druhé střelbě až šestá. Eva Kristin Puskarčíková po třetí střelbě zatím na čtvrtém místě. Navzdory jedné chybě je stále česká biatlonistka vysoko. Klíčová bude položka číslo 4. A Wiederová, ta má formu po zisku a zlata, 4 rány přesné, jenže pátou ranou minula. No, tam to byl docela kus, ale ostříleno velmi svižně, vidět, že si věří a zpět ke vče. Ta první rána byla na 15. vteřině a 7. desetině totožné jako na té první poločce. Já si myslím, že Evča ostřílela, jak měla, ale dobře, než začala střílet, dávala dva doprava a po té první nezdařené ráně, tak ještě přidala další dva, takže celkem 4 cvaky doprava jsem tam viděl a pak už to bylo přesné. Polka Hojnišová po třetí střelbě stále první, po druhé střelbě druhá jen o 6/7. Na Moniku Hojnišovou, Stareglovou, dala se na létě. Pamatujeme především v souvislosti s jejím zatím životním výsledkem z Nového Města na Moravě ze světového šampionátu v roce 2013. Možná si vzpomenete, tehdy nejen nás, ale všechny překvapila třetím místem a v závodě s hromadným startem. Teď kdo ví, možná po 7 letech má opět na dosah cenný kov ze světového šampionátu. Ovšem potřebuje střílet přesně. Klíčová čtvrtá položka. Čtvrtá rána nepřesná, ale pátou ranou piluje a pátá rana také nepřesná. Monika Hojnišová atakovala možná i stupně vítězů. To budeme vědět až po přečtení kompletní výsledkové listiny. Nicméně, jak rychle se dá závod zkazit? No, pro ní škoda, protože Běžecký tam je, zatím drží hodně vysoký standard. A bylo vidět asi ta tíha okamžiku asi na ní dolehla. Tomáš Lachman má informace ze střelnice. Tomáši? Ještě k té ráně Evy Kristin Puskarčíkové, ona skutečně reagovala ještě navíc dvěma cvaky proti větru, ale ve skutečnosti podle trenérů ta rána byla nahoře, takže možná šlo o to, že nedodýchala tu ránu nebo prostě nezvládla to dýchání správně.
To je ten problém, o kterém hovořil Ondřej Rybář. Tak oni, já jsem byl na nástřelu s Jirkou Hloubcem, jsem tam hovořil a říkal, že hlavně Evča se tady, to samé Lucka, hodně trápí s výškou, s výškovým rozdílem při položce leže, takže tam asi prostě předýchla tu ránu. Zaplněné tribuny se radují z další německé nuly, ovšem Preussovou tíží. Dvě chyby z první zastávky na střelnici. Tady to po třetí položce nebude žádný průnik směrem vzhůru. Lucie Charvátová, startovní číslo 79, už máme také fakci. Teď za tři Ivona Fialková. Anna Morinová nemůže být spokojena. Pět chyb v celkovém součtu je hodně, přesto, jak už bylo řečeno, Ivoně Fialkové zásluhou sprintu a stíhačky by neměl uniknout vrchol šampionátu v podobě závodu s hromadným startem. To Eva Puskarčíková a také Markéta Davidová ještě musí bojovat o cenný výsledek. Markéta Davidová po druhé na střelnici. Teď na stavu číslo 28. Opět jednička, ale ne na vysvědčení, ale do statistik. Znovu jedna trestná minuta. Takhle se nám Markéta Davidová nebude posouvat vzhůru. A běžecky tam drží stále vysoký standard. Věřme tomu, že ještě ty dvě položky zabojuje. Markéta Davidová po druhé střelbě desátá navzdory dvěma nepřesnostem. Pro Evu Kristýnu Puskarčíkovou platí, že by měla vyjet někde umístění kolem 10. místa, aby naděje na nedělní závod dostala reálné obrysy. Ale po té běžecké stránce tu Evču to asi hodně bolí, protože v tom třetím okruhu tam už je ztráta 41 vteřin, 25. čas zatím a tam asi úplně to neodjíždí tak, jak bych chtěla, tak věřme tomu, že ještě ty síly nějaké hlavně na tu poslední položku zbydou. Olena Fialková po nepřesnosti si musela přidřepnout, jak říkají biatlonisté. Tak tam si myslím, že přichází únava, můžou se třást nohy a někdo to takhle potřebuje dostat zpátky nohy do zápřahu. A trošku zvláštním způsobem také Paulina Fialková kosila terče, teď ale Marte Osburej-Selandová, čtvrtá rána nepřesná při finální položce, pátá už přesná. No tak musíme se nechat překvapit, na co to bude stačit této čerstvé světové šampionce Rejs-Selandové. Tak celkově dvě minuty, já si myslím, že dneska při výborném běhu se s tím dá ještě pracovat. Je tomu tak. Norka jde před Ebergovou. Švédka také dvakrát a chybovala na střelnici. Norka má před závěrečným 3-kilometrovým kolem dobrý 22 vteřin, jenže momentálně je Vanessa Hintzová největší kandidátkou na cenné umístění. Hanna Ebergová dokončuje závod. Titul světové šampionky neobhájí. Švédka je sice teď v cíli na prvním místě, jenže běžecky je na tom ofous přece lépe. Norka Rejs-Selandová a na trati je ještě hodně biatlonistek, které nestříleli druhou, třetí a samozřejmě ani čtvrtou položku. Vanessa Hintzová má na Ebergovou k dobru po třetí střelbě 49 vteřin. Bresazová. Teď za nula. Ale o moc výš se Francouzka neposune.
Němka Hermanová. Dlouho čekala Hermanová na čistý střelecký rejstřík. Dočkala se při třetí položce. Denis Hermanová teď zásluhou rychlého běhu půjde vzhůru, ovšem my se teď koncentrujeme na položku Evy Kristin Puskarčíkové. Zastávka číslo 4. Vírerová znovu s jednou chybou. Výborně, skvělé, vynikající. Eva Kristin Puskarčíková z 20 ran minula v celkovém součtu pouze jednou a naděje stále žije. Teď však musí biatlonistka z Harachova hodně spěchat na trati. Měla by v sobě vydolovat přece ještě nějaký zbytek sil. Eva Kristin Puskarčíková po čtvrté střelbě je zatím nejpřesnější biatlonistkou na střelnici. Patří momentálně čtvrté místo se ztrátou 49 vteřin na Rejselandovou. Zatím nemáme žádnou biatlonistku v průběžných výsledcích, která by zastřílela všechny čtyři položky čistě. V této souvislosti jedna trestná minuta je ještě hodně přijatelná. A co je důležité pro zejména Markétu Davidovou, Lena Hekijová ten dnešní závod hodně spackala, 7 trestných minut, Hekijová po čtvrté střelbě až 19. Zde je to tedy velká šance pro Markétu Davidovou, aby se dostala ten celkový minutní světového poháru před Švýcarku. A Personová na tom není s 5 chybami o moc lépe. Závod má za sebou Kyrille Goffová, 4 trestné minuty, to je příliš. Monika Hojnišová tam atakovala dlouho, troufám si říct, i stupně vítězů. Jenže čtvrtá a pátá rána během poslední položky nenalezli cíl a Monika Hojnišová v cíli zatím na druhém místě s postupem 31 vteřin 4 desetin. Tuším, že ve snech bude Moniku Hojnišovou čtvrtý a pátý výstřel ještě dlouho pronásledovat. Bude to rozhodně mrzet, protože při těch položkách počíná si opravdu zkušeně. Na ty rány si vždycky počkala, s větrem dokázala si myslím výborně pracovat, ale bohužel tam ty poslední dvě rány, tam si myslím, že už přišla taková ta ztráta koncentrace. Poslední velké jméno startovní listiny. Ingrid Tandrevoldová do závodu startuje právě nyní a za minutu a půl se vydá do dnešního měření také Tereza Vinkárková, poslední česká reprezentantka. Mezitím hrdinka tohoto šampionátu ze skupiny Egila Jolanda a Jiřího Holubce na střelnici Lucie Charvátová. To není šťastný začátek závodu, jedna chyba. A další nepřesnost. A opět. 3 chyby. No, trochu tady zde začíná platit Lucie postrach střelnice. Ne, tak tam si myslím, že Lucka ty podmínky měla dobrý, vítr nezlobil. Bohužel, že to nevyšlo. Určitě něco uslyšíme ze střelnice, jestli tam byla opravdu zase výškový problém. Lucie Charvátová až 1,70. Franciska Projsová po čtvrté střelbě na třetím místě dostala se před Evu Kristin Puskarčíkovou. Levča by teďka potřeba v tom posledním okruhu, kdyby se tam dokázala s někým svést, že by ji někdo vytáhl, čo je dneska fantastický výkon na střelnici. Je tomu tak, první čtyři položky odstřílelo už 27 biatlonistek a stále je Eva Kristin Puskarčíková nejlepší střelkyní dnešního závodu. Jak si vede, Romane, v posledním kole? Tak v tom čtvrtém okruhu tam měla, co se týče běžecké ztráty, tak opět nějakých 42 vteřin na nejrychlejší čas.
Další česká biatlonistka na střelnici Markéta Davidová dnes po třetí. I ona by potřebovala už nulu do svého průběžného výsledku. Tak Markéto, je to hodně štěstí. Ne. Ani po třetí položce se Markéta Davidová nedočká všech sestřelných terčů. Znovu to je za jedna. Takhle to nahoru nepůjde. Ale, jak už bylo řečeno, berme si z tohoto pozitivní a sice, že zatím je na to Markéta Davidová stále o poznání lépe než Lynn Personová a Lena Hekijová. Bohužel opět jednička, je to obrovská škoda, protože Markéta opravdu po trati vyloženě letí čtvrtý běžecký čas v tomto okruhu. Tam si opravdu počíná fantasticky. Škoda, ale věřme, že poslední položka, když bude čistá, kdyby se to povedlo, tak při tomhle běhu si myslím, že by to mohlo být stále solidní umístění. Markéta Davidová zatím 13. po třetí položce. Do cíle přijíždí Rejselandová. Té patří stále první místo po čtvrté střelbě. Norská reprezentantka se sice mýlila dvakrát. Za poslední 10 let nepamatujeme žádnou biatlonistku ve výsledkových listinách, která by dokázala získat zlato s dvěma trestními minutami v této disciplíně. Marta Olsbová, Rejselandová je zatím v cíli první. Nepřesnosti Pauliny Fialkové. Ta korekce možná přichází pozdě. Pozdě, ale chvíli přemýšlela, ale cvakla správně, protože rány měla vpravo. Cvakala doleva. Čiže někdy se stane, že se závodník opravdu v tom hodně potom ztratí. Korekci to chtělo o jednu ránu dříve, aby Paulina Fialková alespoň částečně zachránila dobrý výsledek. Takhle 3 trestné minuty, to je celkem dost. Tak pozor, tady teďka jdeme onu. Pozor, že by se Vanessa Hincová stala první biatlonistkou, která tento závod zastřílí čistě. Německá biatlonistka je hodně blízko k životnímu úspěchu. Vanessa Hincová má před sebou už jen 2 terče. 4. rána nepřesná. A 5. dává si na čas, ta byla přesná. Na rozdíl od Moniky Hojnišové situaci přece jen zachránila alespoň 5. výstřelem. Vanessa Hincová bude stát hodně vysoko v průběžném pořadí po 4. střelbě a měla by být na tom opoznání lépe než Rejselandová. Vanessa Hincová se po 4. střelbě dostává na první místo, náskok 17 vteřin a 5 desetin. Teď Němka musí hodně spěchat. Ze střelnice se hlásí Tomáš Lachman, ale nejprve dostane přednost Martin Vichnar v cílovém prostoru. Martine? Tak s rozhovorem Martina Vichnara si ještě musíme počkat. Mezitím jsme měli možnost zaznamenat 7. pozici po 4. střelbě Denis Hermanové. Italka Výrerová. Na tom není dobře. Eva Kristin Puskarčíková teď dokončuje závod. Ta je nyní v cílové rovince. Mezitím Výrerová na střelnici. Eva Kristin Puskarčíková má za sebou dobrý střelecký závod. Pouze jedna chyba a ze všech biatlonistek, které jsou v cíli, je zatím nejlepší. Eva Kristin Puskarčíkové patří 4. místo se ztrátou 1 minuty 16 vteřin. Tak Tomáš Lachman nejprve. Tomáši? Já budu reagovat na dotaz Romana Dostála na střelbu Lucie Charvátové. Tak měl opravdu pravdu, protože to měla všechno nahoře, ty rány byly opravdu nahoře. No a co se týká Markéty Davidové, tam to bylo na 3 hodiny. Jiří Holubec prohlásil, že měla přece jenom trošičku smůlu na vítr, který se v tu chvíli otočil.
Víderová po třetí střelbě šestá. Tady máme postavení biatlonistek po čtvrté střelbě. Další biatlonistkou, která by mohla zaznamenat naprosto bezchybné střelecké vysvědčení, je Višněvská z Kazachstánu. Ta ale teprve přijede ke čtvrté střelbě. Aby jsme se ještě mohli vrátit, vidíme Vanesu Hincovou, jak parádně zareagovala po tom neúspěšné ráně. Je to individuální závod, tam jsme viděli, jak si přimouřila oči, by opravdu na tu poslední ránu se zpátky skoncentrovala, trochu tu zbraň na sebe naklonila a rozhodně se jí to vyplatilo. Ukrajinka Jimová, ta má šanci na malý křišťálový globus. Hodnocení disciplíny jí před dnešním měřením patřilo čtvrté místo. Tak spravedlivě je to výborná střelkyně, dokáže tu na ty čtyřpoložkové závody jezdit, nebo ty se jí daří, takže uvidíme, zatím tam přišla jedna chyba teďka. Tandra Vuldová, ta si odbývá premiéru v tomto závodě na střelnici. Vůbec ze všech norek v letošní sezóně jezdí dlouhé závody nejlépe. Hodně musela probíchnout pátou ránu, jen se na to podívejte, mezi čtvrtým a pátým a výstřelem interval 8 vteřin. Ale v takovýchto závodech se to rozhodně vyplatí, včera bylo vidět, že pravdují ta zbraň trošičku odjela, takže prostě znova to prodýchla a kam v tomto závodě se to rozhodně vyplatí. Projsová je v cíli zatím na třetím místě, teď Lucie Charvátová. Po druhé na střelnici, první stojka. Jeden terč po Luce Charvátové zůstal hned sestřelený a jak se zdá, tak Luce Charvátová namířila úplně mimo zařízení. Vanesa Hincová si na předposledním mezičase 1400 metrů před cílem stále drží první pozici. Na Rejslandovou má k dobru 14 vteřin 8 desetin, to už by Němka možná mohla vydržet. Doposud ve své kariéře Vanesa Hincová stála na stupních vítězů ve světovém poháru dvakrát. Vyhrála Masák v Kontiolahti v roce 2018, třetí byla v loňské sezóně tady v Anterselvě, rovněž v závodu s hromadným startem. Teď jede Vanesa Hincová o životní úspěch. Tereza Vinklárková a její premiérová střelba nejen na mistrovství světa, ale vůbec ve světovém poháru. Ještě nedávno závodila v úvozovkách jen na juniorském světovém šampionátu, kde dosáhla velmi dobrých výsledků, proto dostala pozvánku sem mezi elitu do Anterselvy. Dle mého Tereza Vinklárková se z velké premiéry vůbec nerozklepala. Ne, nelekla se toho, střílela to poměrně pěkně v rytmu, takže možná tam přišla jedna chyba na trati, to není úplně ono, ale tak tam se asi s tím dalo trošku očekávat tohle z toho, tam to byla ztráta necelá minuta na tom jednom okruhu, ale tady je potřeba hlavně nasát tu správnou atmosféru. Tady se díváme znovu na střelbu Rejslandové, ale teď nás mnohem více zajímá, ano, Markéta Davidová po čtvrté na střelnici. Tevončo. No konečně. Markéta Davidová se také přece dočkala čisté střelecké položky. Tři trestné minuty v celkovém součtu. Na první pohled to není dobrý střelecký výsledek, ale při tom, jak se ten závod dnes vyvíjí a při rychlém běhu Markéty Davidové, je tady stále šance na velmi dobrý výsledek. Markéta Davidová samozřejmě musí spěchat. Vanesa Hincová, 300 metrů před cílem, stále velký nástup na Rejslandovou, 14 vteřin, 9 desetin. Německá biatlonistka jede možná o titul světové šampionky. A Markéta Davidová na 8. místě. Po čtvrté střelbě. O 1 minutu 22 vteřin za Vanesou Hincovou.
Vanessa Hincová a její příjezd do Südtirol Areny. Tohle to je velký den německé biatlonistky. Výborně rozložený závod, co se týče sil, co opravdu dokáže i teďka držet vysoké tempo, které samozřejmě podpořilo výbornou střelbou dneska. Vanessa Hincová povzbuzována mohutně tou hlavní tribunou, kde má jasnou nadvládu německý fanklub. Hincová už je v cílové rovince. Dnes excelentní závod. Na střelnici jen jedna chyba a především skvělý běh. Hincová je o 13 a 6 desetin lepší než Rejselandová a mohla by z toho dnes být medaile. S velkou pravděpodobností bude, kdo ví, možná i zlatá. No, našlápnuto má hodně, hodně vysoko, pojedený závod, sama to cítí. Ten pocit rozhodně i z toho běžeckého výkonu musela mít parádní a podpořen opravdu skvělou střelbou v dnešním závodě. Světová šampionka z vytrvalostního závodu z Kontiolahti, Jurlová Prchtová a v cíli za Evou Kristin Puskarčíkovou. Denis Hermanová se také nedostává před českou reprezentantku. Hincová se raduje. Jak by ne? Vynikající, vynikající závod. Původně v žákovském věku chtěla být Hincová šampionkou v klasickém lyžování. Až teprve v sezóně 2010-11 se začala naplno věnovat biatlonu. Postupně se přestěhovala od Šlírze do Ruppoldingu, aby měla více času na trénování. Hincová, myslím, bez ohledu na to, jak si povedou další její soupeřky, se těší ze životního závodu. Ale ještě samozřejmě není dobojováno. Je zde i Dorotea Wiederová, jen se podívejte na skvělý běh Italky. A Wiederová, pokud by zastřílela čistě, i ona by mohla ohrožovat Hincovou na prvním místě. Wiederová zastřílela čistě. Samozřejmě k tomu mezičasu to má ještě italská biatlonistka daleko, ale v tom 3-kilometrovém kole by se Italka mohla úspěšně měřit s Vanessou Hincovou, ačkoliv udělala o jednu chybu více na střelnici. Wiederová na mezičase je lepší o 2 vteřiny 2 desetiny než Vanessa Hincová. Ještě než se dostaneme k porovnání běžeckých výkonů mezi Wiederovou a Hincovou, dejme prostor Martinu Vichnarovi. Martine? Předpokládám, že Eva Kristin Puskarčíková bude dnes spokojená tak na půl. Evo, zeptám se nejprve na střelbu, ta byla excelentní, pouze jedna jediná chyba. Dnes se chybuje hodně, vy jste se cítila asi hodně dobře na střelnici. Pravda, musím říct, že na té střelnici jsem dneska byla hodně v klidu. Dokázala jsem si udržet chladnou hlavu, že vlastně, když jsem měla tu jedničku, jak jsem asi dvakrát svakala, na tu stojku jsem si to pohlídala. Na té dreti jsem nechala všechno, bohužel. Bohužel to rychleji sešlo, no, tak uvidíme, a kolik to bude stačit s tou jednou chybou. Nezbyly síly, nebo si myslíte, že mohlo být třeba líp namazáno, kde hledat příčiny na té trati? Tak já si myslím, že lyže z mého pohledu dneska mě podrželi. Já už tady tyko ty poslední dny jsem strašně unavená, takže to byl asi takový boj. Děkuju. Já si myslím, že Eva Kristin Puskarčíková může být spokojena se svým výkonem. Stále je v cíli, patří krásné 6. místo. Tak přesně tak, protože i když sama ví, že to na trati není to, co by si sama přála nebo co by očekávala, ale dokázat se skoncentrovat potom na střelbu je taky velmi obtížný, takže za tohle to klobouk dolů. Na světových šampionátech Eva Kristin Puskarčíková startuje prakticky od roku 2015 v Oslu kvůli nemoci nebyla, ale pokud by dnes vydržela v té první desítce, tak by to byl nejlepší výsledek z velké akce pro Evu Kristin Puskarčíkovou.
jejím maximem z mistrovství světa je 17. místo ze sprintu z Hochfilcenu. Já bych se ještě Jirko ptal na běžecké časy, tak v tom čtvrtém okruhu byla Dorota Wierrerová rychlejší o 15 vteřin než Vanessa Hincová, takže Wierrerová opravdu dneska běžecky zatím jede také skvělý závod. Že by další zlato pro Itálii a pro Wierrerovou? Je to možné? Teď Charvátová. Vanessa Hincová se pohybovala výborně v tom posledním okruhu. Třetí zastávka naprosto bez problémů. Jaký to rozdíl a ve srovnání s první střeleckou položkou? Je to škoda, je to opravdu to, co Jirka už mě říkal před závodem, že opravdu i Lucka, to samé Evča, že tady mají problém prostě s tím výškovým. No, to bohužel, no, přišlo to hnedka v první položce, tam opravdu může být chyba oproti nástřelu, že třeba i ten závodník pořádně nerozjede, že to tak neprodýchne a pak, když se dostane do té zátěže, tak prostě dýchá víc a ty rány jdou nahoru. Poslední kolo a jede skvěle Markéta Davidová, kterou už vyhlížíme ze Seat Tyrol Areny. Ta už by měla za okamžik finišovat. Možná by se mohla dostat i před Evu Kristin Puskarčíkovou, ačkoliv po čtvrté střelbě ztrácela Markéta Davidová na zkušenější kolegyni nějakých 16 vteřin. Na tom posledním mezičase Markéta Davidová jela už jen o 4 sekundy za Evou Kristin Puskarčíkovou. To by měl být další atak na umístění v první desítce. Višněvská v cíli, to je zatím jediná biatlonistka, která nepřipsala do času žádnou trestnou minutu. Je šestá, dostala se před Evou Kristin Puskarčíkovou, zde Tereza Vinkárková po druhé. Ale tady se podívejte, Dorota Wierrerová nenajíždí na Vanessu Hincovou. Na tom předposledním mezičasu stále o 2 vteřiny. Markéta Davidová, šestá, nejenže se dostala před Evou Kristin Puskarčíkovou, ale také před Višněvskou z Kazachstánu. A to jen o 0,7 vteřiny. V tomto ohledu znovu velmi cenné body do hodnocení světového poháru. Tuším, že ani Markétu Davidovou nemine nedělní závod. Zaznamenali jsme také po druhé na střelnici Terezu Vinklárkovou a zde to byla znovu jedna chyba. Teď posledním dlouhém táhlem výjezdu Italka Wierrerová. 2 vteřiny má k dobru. A tady jí trochu brání, ne trochu, hodně jí tam brání reprezentantka z Koreje Abeová. Tohle to vůbec není dobré, tady chybí zkrátka závodní vyspělost korejské biatlonistce, tam se měla klidit z cesty. Wierrerová se tam hodně odvážně pustila vnitřní stopou do předjíždění a dostala se na samotný kraj trati. Tak záleželo, jestli si tam opravdu křikla na tu závodnici před sebou, že aby jí tu stopu samozřejmě měla uvolnit, ale je to takový, že to trošku tu závodnici rozhodí z toho tempa. Bývá zvykem u vyspělých závodníků, že pokud někdo jede o takhle dobrý výsledek, tak jenom houkne na soupeře před sebou a ten uhne. Ne, že by se všichni měli klidit automaticky, pokud jede světová šampionka. Tak je to povinnost toho závodníka, jakmile si ten závodník za ním rychlejší řekne o uvolnění stopy, tak tam ta povinnost je. Wierrerová se blíží k poslednímu mezičasu. Škoda, že ten mezičas nebyl umístěn nahoře na tom výjezdu, to je důležitá část 3-kilometrového okruhu. Tam může biatlonistka hodně získat. Wierrerová už kousek od Seat Tyrol Areny. A vidíte, že všichni členové italského realizačního týmu ženou Wierrerovou do cíle. Wierrerová na tomto mezičase jen o 1 vteřinu a 6 desetin před Vanessou Hincovou. Tak kdo se stane světovou šampionkou v tomto závodu? Já tam jsem ti říkal, že opravdu Vanessa Hincová na mě působila v tom posledním okruhu výborně, silově to tam stále držela. Ovšem pozor, je tady ještě také Rakušanka Riederová a ta také sahá po zlatu.
po druhé střelbě byla třetí a stále ji netíží žádná chyba na střelnici. I Rakušanka Riederová může mít ty nejvyšší ambice v tomto závodu. Jen se na to podívejte. Riederová po třetí bezchybná na střelnici. Ovšem zde už máme Riederovou. Italka neumdlévá ve svém tempu. Zatím to vypadá velmi dobře, ale bude to v desetinkách vteřin. Takhle dramatický dojezd o první místo jsme dlouho neměli ve vytrvalostním závodu. Riederová se dostává do cílové rovinky poslední 10 metrů pro Italku. Riederová nebo Rejslandová, Riederová je v cíli a je lepší o 2 vteřiny a 2 desetiny. Také v tom posledním kole Riederová udržela tempo stejně jako Hintzová. Vynikající běžecký výkon Italky. Ten běžecký výkon opravdu ona stupňovala. Myslím si, že těžila i z toho, z těch informací, které měla. To jí teďka nahrávalo do karet. Ale stále ještě se nemůže radovat z titulu mistryně světa. Tato sympatická rodačka z Anterselvy, protože v průběhu závodu je na tom lépe o hodně, o dost. Rakušanka Riederová po třetí střelbě měla k dobru nějakých 45, možná 50 vteřin. Tak samozřejmě já teďka úplně nevím, jak tady ta závodnice dokáže reagovat na tuhle tu situaci a samozřejmě ty informace má a je si asi moc dobře vědomá, o co jede, takže pro ní určitě nelehká situace na té poslední položce. To by byla super senzace, protože přece jen rakouská reprezentantka Riederová byla nejlépe ve své kariéře, krátké kariéře, 21. pokluce právě ve vytrvalostním závodu. To je jí už 26 let, není to žádná novicka ve světovém poháru. Ale zkrátka na předcházejících akcích Riederová nebyla v žádném případě výrazná. Nejlepší zde v Anterselvě 31. ve sprintu, předtím 35. v Östersundu. Poprvé jsme měli možnost Rakušanku zaregistrovat v Oslu. No rozhodně se dostane do nové situace a poslední čtyřpoložkové závody vyšly na pokluce individuální závod s nulou a tady stíhací závod s jednou chybou, takže střelecky určitě ty čtyřpoložkové závody poslední zvládla. Romane, podívejme se ještě, jak je na tom Riederová běžecky bez srovnání s Hintzovou a s Riederovou. Kolik ztrácí v jednotlivých kolech, jak velký má polštář? Merkušinová znovu bezchybná, stejně jako při první ležce, ale jednu trestnou minutu už má. Ruka Tandrebůdová. Mohla by z toho být atak, pokud by udržela čistý střelecký štít. To se jí povedlo. Na úplně nejvyšší příčky to Tandrebůdové ještě stačit nebude, ale pokud zastřílí čistě závěrečnou stojku, tak rázem by zde mohlo být další drama. Lucie Charvátová naposledy dnes na střelnici. Teď dvě trestné chyby. Lucce Charvátové se ten závod dnes střelecky zkrátka nepovedl. 6 trestných minut, to je hodně. Naopak Eva Kristin Puskarčíková se v průběžném pořadí v cíli stále těší z 9. místa a Markéta Davidová ze 7. příčky. Není to ještě potvrzeno, ale Markétu Davidovou by podle mého názoru neměl minout závod s hromadným startem, zvlášť s ohledem na výsledek Personové ze Švédska a Švýcarky Hekijové, pokud by nepostoupila náhodou zásluhou umístění z dnešního závodu, tak
do té patnáctky by se na úkor Personové a Hekijové Markéta Davidová měla vtěsnat do té patnáctky celkové hodnocení světového poháru. Ještě Jirko, v tom třetím okruhu Riederová oproti Viererové pomalejší o 20 vteřin. Tam si myslím, že teďka si možná bude chtět trošku polevit, nebo nevím, no prostě opravdu být maximálně koncentrovaná na tu poslední položku, protože opravdu jede ona o skvělý výsledek. Jinak, co jsme mohli vidět u Lucky, opravdu, když si neudělá takovou tu svoji pohodu, hlavně u těch položek, co se týče položek ve stoje, opravdu tam hodně pracuje celá ruka, tam by měla pracovat prostě jenom prst, tam ty rány jsou opravdu hodně strhávané. Mluvil jsem o tom i s Jirkou Holubcem, to samé on mi říkal, samozřejmě na tom stále pracuji, ale prostě když se Lucka dostane do takového stavu, tak potom není schopná to uhlídat. Jako poslední se vydala do závodu Ruska Starichová. Pokluce se jí 15-kilometrová trať hodně povedla. Neudělala ani jednu chybu na střelnici. Vybojovala sezónní maximum 8. místo. Teď je Starichová navzdory jedné nepřesnosti z té druhé zastávky. Je stále dobře naladěna. Ale přece jen poslední rána nepřesná. Třetí položka Tereze Vinklárkové, která i podle očekávání trenérů na lyžích trochu ztrácí. Přece jen na juniorku je to jiná běžecká liga. Ovšem na střelnici budeme se opakovat zatím sympatické vystoupení. Teď dvě chyby. Teď škoda té poslední ráně, protože opravdu na střelnici zatím Terka na mě působí celkem takovým klidným dojmem. Bohužel tam přišly dvě chyby. Rakušanka Kristina Riederová přijíždí na další mezičas. Zatím v průběžném pořadí zde páté místo, ale to nemůžeme brát jako dobrý ukazatel. Až po čtvrté střelbě budeme mít mnohem lepší srovnání. Stále v průběžném pořadí ve výsledkové listině je jen jedna biatlonistka, která zastřílela všechny čtyři položky bezchybně. Tou biatlonistkou je Višněvská z Kazachstánu. No a pochopitelně i s Tandre Vůdovou, stejně jako s Riederovou, musíme počítat ještě do bojů o umístění první desítce, ale tady se nám blíží velké drama. Pokud Riederová zastřílí čistě a v klasickém tempu, tak medaile by Riederovou neměla minout. Životní střelecká položka Rakušanky. Kristýna Riederová střílí ocenný kov. No, ale jinak jedna nepřesnost. Kristýna Riederová zaznamenala další počin, velmi dobrý počin, i když ne tak kvalitní jako při první, druhé, třetí položce. Nicméně žádný střelecký výbuch se nekonal. Rakušanka opouští střelnici na pátém místě s odstupem 47 vteřin. Medaile z toho bohužel pro Rakušanku nebude. Mohli jsme tady mít velmi zajímavý poslední 3-kilometrový okruh od Rakušanky. Není to tak jednoduché odečíst tu minutu. A ze stavu Riederová by odjížděla s náskokem 13 vteřin na Haviererovou, ale žádné možná, pokud zkrátka neplatí. A Rakušanka jede alespoň
o umístění v první desíce a o svůj nejlepší výsledek v kariéře. Ale rozhodně se z toho nerozklepala, to byla krásná položka, 4 ležákové rány, bohužel pro ní ta jedna byla poměrně těsná, ale byla tam. Rozhovor Martina Wichnera. Martine? Jsem tady svědkem velké radosti Markéty Davidové s Evou Kristejn Puskarčíkovou. Markéto, jste opravdu nadšená ze svého dnešního výkonu? Já už snažím se učit se radovat z maličkostí, takže prostě musím být spokojená. Samozřejmě přijsou moc, ale jestli to bude kolem toho 7. místa, tak si myslím, že je to super. Já jsem hlavně strašně ráda za Evičku, že se jí to povedlo. Měla jste výborný běžecký čas, takže na trati dnes asi nebyl žádný problém. Ne, mně se dneska jelo dobře a měla jsem dobře připravený lyže, hlavně v té druhé části, tam mě přišlo, že to jelo úplně samo. A jo, asi musím být spokojená dneska, myslím, že ještě jako s odstupem času budu. Říkala jste, že nemusíte dnes vyhrát, aby z toho byl ten hromadný závod v závěru. Teď je velká naděje, že bude, takže i s tímhle jste spokojená a nadšená, že to nejspíš vyjde? Já doufám, že to vyjde, co jsem tak koukala, tak by snad měla. A to jsem strašně šťastná, protože prostě závod navíc a další závod ukázat, že na to máme, a doufám, že to dá i FC a pojedeme tam 3 zase. Děkuju, gratuluju. Je to tak, tam musí být spokojenost, ale ještě zpátky ke Evě. Já si myslím, že tam se i v tom posledním okruhu ukázal ten morál a poměrně na to, jak si počínala v těch 4 okruzích předtím, tak se dokázala zmáčknout i v tom posledním okruhu. Pozice českých reprezentantek by ještě mohla ohrožovat Anastázia Kuzminová. Pardon, Anastázia Merkušinová. Anastázia Kuzminová už nám ukončila samozřejmě kariéru. Ale jde ti stále pod jazyk. Ano, a těch myšlenek je přece jen hodně. Ovšem pozor, Merkušinová spustila kulomet při 5. zastávce. Poslední ranou však minula. Při 4. zastávce. 5. ranu minula. Tandre Vůdová. Ta také kazí. Tandre Vůdová dnes nebude patřit k nejlepším. Tak pokud budeme už pomalu, ale jistě rekapitulovat, tak máme také vyřešený boj o malý křišťálový globus. Hana Ebergová sice dnes na medaili nedosáhla, ale její 4. místo stačí k vítězství, k sezónnímu vítězství v této disciplíně. Švédka se stane majitelkou malého křišťálového globu. Tandre Vůdová 14. Zase, jak je to ošidné, pokud by si odpustila Norka 2 nepřesnosti, tak mohla být i na stupních vítězů. Lucie Charvátová nám dojela do cíle zatím na 40. místě. V cílovém prostoru se však už radují medailistky. Výredová je znovu světovou šampionkou. Vanessa Hincová se těší ze životního stříbra, z první individuální medaile ze světového šampionátu. A Norka Marte Reislandová opět nevyšla na prázdno. Je fantastická tady v Anterselvě. K titulu světové šampionky ze smíšené štafety, ke zlatu ze sprintu, k bronzu ze stíhačky. Reislandová přidává 3. místo a bude v dalším průběhu mistrovství bojovat o pozici královny světového šampionátu v Anterselvě s Dorotou Výredovou. Velmi těsný náskok, nebo chcete-li, ztráta mezi prvním a druhým místem. 2 vteřiny, 2 desetiny. Za posledních 20 let nepamatujeme takhle těsný rozdíl mezi prvním a druhým místem na mistrovství světa nebo na olympijských hrách. V roce 2003 zvítězila Kateřina Jakešová, tehdy Hlubcová, na této trati o 8 sekund. Dnes Výredová triumfovala o 2 vteřiny a 2 desetiny. Irina Starichová, ta zatím jede také velmi dobrý, solidní závod, ale na medailistky dnes Irina Starichová ani v případě rychlé, čisté závěrečné střelby stačit nebude.
Navíc přicházejí další chyby. Markéta Davidová v neděli chybět nebude a Eva Kristýn Puskarčíková na 99% rovněž. No, dnes se vybojovala závod s hromadným startem. Tak parádní zpráva, opravdu holkám se ten závod povedl. Ještě si počkáme na čtvrtou závěrečnou položku nejmladší české reprezentantky Terezy Vinklárkové. Ta nám přece jen na lyžích trochu zaostává. Připomeňme, že po třetí střelbě Tereza byla 70. Ovšem znovu musíme připomenout, že u Terezy Vinklárkové to je dnes především o sbírání zkušeností. Samozřejmě pečlivě budeme sledovat také dojezd Rakušanky Riederové. Ta by ještě mohla pohoršit českým biatlonistkám v té výsledkové listině. Ale pěkně po pořádku, teď Tereza Vinklárková. Usiluje o svou první nulu ve světovém poháru. Chce tedy na mistrovství světa v kariéře. Je tam. Přejme milovnici kytary. První dílčí úspěch v její kariéře mezi elitou. Tereza Vinklárková si příliš v průběžném pořadí nepolepší. Česká biatlonistka odjíždí ze střelnice vůbec jako poslední a do cíle asi také dorazí jako poslední. Zatím je 1.60. Jak to bude s dojezdem Riederové? Na tom poslední mezičase 300 metrů před cílem měla k doboru 11 vteřin na Evu Kristýn Puskarčíkovou, 14 vteřin na Markétu Davidovou. V tomto ohledu by Rakušanka musela téměř zdřevěnět, aby dojela až za českou dvojicí. Ten vteřinový pouštář byl pro Riederovou velký jak na Markétu Davidovou, tak na Evu Kristýn Puskarčíkovou. Rakouská reprezentantka se těší ze životního úspěchu. Takhle vysoko nejen na mistrovství světa, ale vůbec ve světovém poháru ještě nebyla. No, od ní opravdu skvělý výkon, podpořený výbornou střelbou a myslím si, že i v té běžecké části odvedla to, na co má. Riederovou bych označil za překvapení dnešního 15-kilometrového běhu. Samozřejmě se druhým místem Vanessy Hincové se také úplně nepočítalo, i když ona patří do té širší světové špičky a ukázala to už v minulých letech. Ale Riederová s tou se zcela jistě do první desítky vůbec se nepočítalo. Cené deváté místo pro Višněvskou z Kazachstánu a pochopitelně dvojnásobné zastoupení českého týmu v první desítce, to se také počítá. Přehlídka nejlepších, Dorotea Riederová, poté co triumfovala ve stíhacím závodu, tak dnes je opět nejlepší. Tenhle ten šampionát zatím patří Dorotě Riederové, ovšem má dvě zlata stejně jako Rejslandová a Norka přidala k tomu dva bronzy. V mini souboji musíme však přičíst Riederové a také stříbro ze smíšených štafet. Takže co se týká počtu medailí, Norka lepší, ale co se týká hodnoty, je na tom zatím výrazně lépe Italka. Merkušinová, desátá na tomto mezičase. Tady by se ještě ukrajinská biatlonistka mohla dostat před Evu Kristýn Puskarčíkovou. Sice na tom posledním mezičase jela 3 vteřiny za ní, jenže, jak už tady několikrát zaznělo, přeci jen českou reprezentantku to poslední kolo stálo hodně sil, a ne celé poslední kolo, ale vůbec poslední stovky metrů, takže počkáme si na dojezd Merkušinové, jestli nakoukne do té první desítky na úkor Evy Kristýn Puskarčíkové.
za jistých okolností, aby se mohla dostat i před Višněvskou a Markétu Davidovou. Poslední pravotočivá zatáčka před Merkušinovou. Zatím v kariéře nejlépe osmá po cenu ve stíhačce na mistrovství světa. Teď Anastázia Merkušinová přijíždí do cíle, ne v první desíce, na 11. místě. Další výborný závod pro Ukrajinku. České biatlonistky se však dál mohou těšit z umístění první desíce. Znovu rekapitulujeme. Markéta Davidová 8. Eva Kristin Puskarčíková 10. Dvě Češky v desítce, to je snad nejlepší pozvánka na pokračování přímého přenosu šestého závodu. V následujících minutách vám nabídneme diváckou telefonickou soutěž do studia. Přímo do dějiště světového šampionátu zavítá sportovní ředitel svazu Ondřej Rybář. Očekáváme i přísun rozhovorů reportéru České televize ze Střelnice a z Mixzóny a vydáme se rovněž na květinový ceremoniál. To vše za chvíli po reklamní přestávce. I dnes nabízíme jeden lístek, jednu vstupenku na světový pohár do Nového Města na Moravě. Dnešní telefonická soutěž má toto zadání. Jaký je koníček finské reprezentantky Kaisi Mäkäräinenové? Za A čtení, za B výroba Lampionu. Volejte na telefonní číslo 731 433 422. První divák, který se k nám dovolá, dostane prostor ve vysílání a může zodpovědět, jaká je podle ní správná otázka, respektive odpověď. Ivane, krásný závod, Dorota Viererová v domácím prostředí, druhý titul mistryně světa. Co říkáš na ten její uchvatný souboj mezi Vanesou Hincovou a ní po čtvrté střelbě, po které Dorota Viererová vyjížděla s náskokem 2,2 desetiny vteřiny a dojela s náskokem 2,2 desetiny vteřiny? Je pravda, jak už říkali kluci na komentátorském stanovišti, že opravdu na individuálním závodě se toto hodně dlouho nestalo. Ale musím říct, že opravdu to byl nádherný závod až do samého konce a vlastně jsme viděli na těch mezičasech, jak se to lehounce přelívalo, kdy už na tom posledním mezičase to bylo pouhých 1,6 desetiny vteřiny, ale protože Dorota Viererová měla ty informace vlastně až do posledních metrů, tak se jí podařilo ten náskok udržet a o mama malinko zvýšit. Vanesa Hincová Němka, musíme ji pochválit za ten závěrečný okruh, ten běžela fantasticky. Opravdu, protože tam jsme, já osobně jsem si myslel, že pojede pomalej, ale ten poslední okruh byl od ní hodně rychlý. Ona víceméně běžecky od Doroty Viererové dostala minutu a mysleli jsme si opravdu, že více ztratí, ale byla hnána celým týmem a opravdu tou svojí skvělou střelbou. Dorota Viererová vede celkové hodnocení světového poháru. Dnes navýšila náskok před Tyrell Eghoffovou, už to víme, má 665 bodů, je opravdu královnou, teď už dvojnásobnou mistryní světa. Já si myslím, že to je opravdu pro Dorotu krásné mistrovství světa, kdy vlastně do tohoto mistrovství světa se Italům nikdy žádná medaile nepodařila a oni už mají tři. Mají z mixových štafet a potom Dorota dvě individuální zlata. Jinak závod, ve kterém musíme říci, se celkem dost chybovalo na Střelnici. Nebývá to zvykem, že by mistryní světa se stala v individuálním závodě biatlonistka se dvěma chybami, tedy dvěma minutami navíc. Musím říct, že opravdu to počasí si dnes s děvčaty trošku zahrávalo, protože ten vítr se nám otočil. Jsme tady, nebo byli jsme zvyklí, že ta nám tady foukal pouze od spodu, vlastně z údolí a nyní se stalo to, že foukal z hor od jezera a byl na druhou stranu a hlavně byl silnější, slabší a děvčata na to musela hodně na Střelnici reagovat. Na Střelnici, tam se právě vydáváme, protože reportér Tomáš Lachman vyspovídal trenéra žen Jiřího Holubce. Střelecký kouč Jiří Holubec bude nejprve hodnotit střelbu Evy Kristajn Puskarčíkové, protože ta byla téměř bezchybná, tak pojďme si říct, jak vypadala a třeba taky kam letěla ta jediná rána mimo. No, Evy to dneska zvládla velice dobře, si myslím, protože šlo vidět, že měla korekci, jo, zase si to pak vracela, pak zase přijela na další ležku a zase cvakala proti větru, což udělala velice dobře, akorát ta jedna chyba vytlačila ji na 12 hodin. A to se může dechem nebo něčím, jo, to byla taková trošku chybička, ale co se týče toho větu, tak to zvládla velice dobře.
Co Markéta Davidová a její střelba? Market, tam byla škoda ta první položka, byla celá vejš, tak pak cvakala dva dolů. To byly 4 centrové rány. Nevím, byla rána na 3 hodiny, což jí mohl trošku přimoknout vítr, anebo trošku za to zabrala víc. Jo. Tam byla taky taková, ty stojky, tam byla těsná rána jedna, no a poslední zvládla dobře. Jako perfektní běžecký výkon si myslím a 8. místo, Evik 10. jsme jako strašně spokojení. Ještě pár slov také k debutující mladé české reprezentance, která před sebou měla velkou výzvu v podobě 4 položek v individuálu. Jak to podle vás zvládla? Jo, já si myslím, tady na té střelnici určitě byla trošku nervózní, jo, je to pro ní trošku šok, být tady před tolika lidma a dělala tam takové lehké chybičky. To byly ty jedničky, že jo, ona běžecky na tom není ještě na takový úrovni, aby si mohla dovolit střelit nějakou minutu. A ta jedna nešťastná stojka, ta druhá liška, tam za to brala trošku víc, jo, protože už viděla, tady se zrovna hodně někdo finišoval, byl velký hluk, tak si myslím, jestli jí to trošku nerozhodilo, ale to bylo spíš na té spoušti, že za to víc brala. Ale pak poslední stojka za nula, tak jde vidět, že Terka střílet umí a ještě má čas na nějaký pěkný výsledky. Děkuju. Já děkuju. Už máme divačku, měla by nás slyšet Taťána z Hošťálkova u Vsetína. Hezké odpoledne. Dobrý den. Tak ta otázka dnes má zadání, jaký je koníček finské reprezentantky Kaisi Mäkäräinenové. Jaká je podle vás správná odpověď? Je to za A čtení nebo za B výroba lampionu? Za A čtení. Tak se můžeme podívat, odpoví nám sama finská reprezentantka. Hello, I'm Kaisa Mäkäräinen and the correct answer is reading. And right now I'm reading a book which is called Unfuck Yourself. Správná odpověď je za A čtení. Jak vás potěšilo to, že získáváte vstupenku do Nového Města na Moravě na světový pohár, který se uskuteční ve Vysočina aréně na začátku března? No úplně jsem nadšená z toho, ještě se třepucila. Tak gratulujeme, sledujte dál vysílání České televize. No a ještě než začneme hodnotit vystoupení dvou nejlepších Češek dnešního závodu, tak teď vám nabídneme rozhovor s Lucí Charvátovou. Přesnost střelby dnes opět zradila Lucii Charvátovou. Lucko, my jsme se bavili po stíhacím závodu. Ta nepovedená první položka, 3 chyby teď opět. Máte tady problém hlavně s nastavením výšky? Ano, je to pravda. Dneska jsem začala úplně stejně špatně, ale vlastně zároveň opačně, protože minule jsem ty rány měla všechny dole, teď byly všechny nahoře. Vůbec i při tréninku se tady nemůžu nějak srovnat s tou vejškou, je to dechem, který je tady náročný, když na střelnici člověk přijíždí. Dneska mě to trošičku mrzí, jsem myslela, že těm chybám předejdu. Nechtěla jsem zopakovat to, co minule vlastně jsem udělala úplně opak, ale to je jedno, protože ty chyby tam byly. Minule jste neměla ani příliš dobrý běžecký čas a říkala jste, že jste se vydala ve sprintu. Dnes to asi na trati, ale podle toho času bylo lepší. Dneska jsem se cítila výborně, sama jsem tomu nechtěla věřit, protože ráno při rozplosání jsem nebyla úplně ve své kůži, ale jakmile jsem vyjela, tak jsem cítila, že mi to odjíždí, takže na těch lyžích za to jsem spokojená, tam si myslím, že mi to jelo slušně. Dnes uspěli Markéta Davidová s Evou Kristýn Puskarčíkovou. Medaile to není, ale napodobili váš úspěch ve sprintu, tak co na to říkáte? Já mám ohromnou radost, protože je krásný, že jsme schopni se s holkama na těch předních pozicích vystřídat, že to není jenom o jednom člověku, že fungujeme jako tým a moc jim to přeju, protože je fajn, že vždycky máme někoho, kdo může být vepředu. Děkuju. Ze střelnice k nám zavítal sportovní ředitel svazu Ondřej Rybář. Hezké úterní odpoledne, slunečno. Hezké odpoledne. Opravdu slunečné, když se podíváme na výsledky dnes. 2 Češky do desítky, jak vás to hřeje u srdíčka? Tak ten výsledek do desítky je parádní, ale myslím si, že ještě možná víc nás hřeje to, že já doufám, že obě dvě holky si vybojovaly možnost startu v Mastartu, kde bude další šance, pojede se od nuly a mohli bychom tam mít trojnásobný zastoupení, což je paráda. To je vždycky pro nás dobrý. Teď už můžeme, když se podíváme na celkové hodnocení světového poháru, říci, že Markéta Davidová v nedělním závodě s hromadným startem 100% bude, protože poskočila na celkové 14. místo a nedělní masák pojede 15 nejlepších žen z celkového hodnocení světového poháru a 15 nejlepších žen na základě výsledků ze světového šampionátu. Tak když se zaměříme na Markétu Davidovou dnes, 1-1-1-0, to je její střelba, k tomu opravdu fantastický běh, 4., 5. příčka v běhu, tak vaše komplexní hodnocení české reprezentantky?
Tak Markéta i viděla, že od začátku jede výborně, furt tam jela jak z Herman, tak z Eghoff, i když tam dávala ty jedničky. Ono vždycky to pořadí hrozně zkresluje, sčítá se to až po čtvrtý střelbě. Tam byla hrozně důležitá ta poslední položka, kterou zvládla. Dneska opravdu, řeknu běžecky, měla na to, aby tu medaili urvala, ale bohužel ty jedničky tam byly a tak to prostě je v biatlonu. Ivane, tvůj komentář k výkonu Markéty Davidové a k tomu, jak se dokázala popasovat i třeba s tou závěrečnou střelbou, kdy ta nula ji právě posunula na to 8. místo. Já bych asi začal u té poslední položky, kdy opravdu Markéta ukázala, že dokáže se uklidnit a bylo to hodně důležité na té poslední, protože kdyby tam zase přibyla jednička, tak by to bylo daleko horší a myslím si, že se jí celkem uklidnil vítr a ona ji odstřílela v tom svém rytmu a hurá, byla to nula. 3-0 dokonce dnes zastřílela Eva Kristýn Puskarčíková, jedna z nejlepších střelkyň celého startovního pole. Když se podíváme na ty výsledky, tak opravdu s jedničkou je to mimořádný počin. Je to desítka, na trati to tolik nechutnalo. To ona sama přiznala, že nebyl problém v lyžích, ale že se tady cítí už hodně unavená, ale ta střelba to zachránila. Tak střílela nejen rychle, střílela dobře a tam bylo vidět i, jak ona reaguje na ten vítr. Ona prostě v tomhletom se úplně tak nebojí a nebojí se střílet rychle. Bylo dobrý, že jí to vyšlo a myslím, že jí to poslední kolo nejela vůbec špatně. Samozřejmě začala si pomalejš, ale tak to je a v tom individuálu je potřeba udržet tu koncentraci, střílet ty nuly, což se jí dařilo až na tu jednu položku a díky tomu je v desíce i ta Merkušina ji v tom posledním kole nesjela, takže jsme za to rádi. No, vy jste sám říkal, jak dnes reagovala na vítr. Ivan to má v elektronické tušce. My si to konec konců můžeme prohlédnout. Je to vlastně třetí střelba a ona reagovala před i po, tak Ivane, pust se do toho. Máme tady opravdu Evu, kdy zalehla, já už to mám i zakroužkovaný, že opravdu hned začala reagovat na vítr a když pustíme, jak bude dále pokračovat, tak ona odstřílí celou položku a ke konci opět si vrátí ty cvaky zpátky, které tam předchozím dávala. No tak Ondřej, můžete reagovat, že i po střelbě ona vlastně cvaká zpátky, vrací. Evik je tímhletím, řeknu právě, asi jedna z mála, která tohle dělá, protože si nacvaká na ten aktuální vítr, aby nemusela v hlavě asi jako držet, jaký ten vítr byl, zase si cvakne zpátky na nulu a reaguje u další položky, což udělala, když přijela na další ležku, protože samozřejmě od trenéru jde informace, kde ty rány byly, ona věděla, že cvakala dva proti větru, jestli to bylo dost nebo málo a na tu další položku může zareagovat buď víc nebo míň, ale pořád ví, že ten dioptr vrátila na tu nulu. Tohle je takový, řeknu, chytrý v tom, že se nestratíte v tom cvakání, když jsou pak třeba i těžší podmínky. Ivane, 17. místo, to bylo do dnešního dne maximum Evy Kristýn Puskarčíkové na světových šampionátech, dnes desítka, tak ještě tvůj komentář a tvoje hodnocení právě k této české reprezentantce. Dnes u Evika to opravdu bylo o té střelbě, kdy už vlastně tady Ondra říkal, že se jí ta střelba povedla. Tam to bylo velmi důležité, protože mně připadalo, že na té trati se trápila a ona to i sama potom v rozhovoru říkala, že jí se jí nejelo vůbec dobře a bylo to vidět, že ona dostávala na každém kole kolem 20 až 40 vteřin. Ale zaplať pámu zase za tu střelbu, která dnes pro ní byla vynikající. Můžeme si srovnat graficky dvě nejlepší Češky dnešního závodu s mistryní světa Doroteou Wiererovou. Vidíme i běžecké a střelecké časy. Co nás může hřát, tak to, co můžeme vypíchnout, tak je opravdu skvělý běžecký čas Markéty Davidové. Ondřej, pátá příčka, když se podíváme na srovnání běhu třeba s Doroteou Wiererovou, tak je to krásné srovnání. To je opravdu rozdíl pouhých 0,3 sekundy. Tak už jsme o tom mluvili, Markéta běžela dneska výborně, i ta střelba jako nebyla špatná, ale 3 v individuálním závodě jsou moc, pokud chcete bojovat o medaily, Doro trošku vydělává na tom, jak rychle střílí, takže myslím si, že ona je schopná pak skoro tu jednu minutu nastřílet na těch 4 položkách, což když si takhle koukneme, je tam nějaká půl minutka dneska na tu Markétu a to jsou všechno vteřiny, které potom chybějí, ale
Já myslím, že holky zaslouží dneska ohromnou pochvalu. Ještě se můžeme podívat na střelecký čas Evy Kristýny Puskarčíkové. Vy jste říkal, že ta střelba byla přesná, zároveň byla rychlá. Když ji srovnáme třeba s nejrychlejší střelkyní, to byla Ukrajinka Merkušinová, 1 minuta 33 sekund, 1:59, tak váš poznatek k tomuto času. U té Evy samozřejmě jsou to i ty reakce, které ona tam dělá, které musí třeba ten závodník udělat právě na ten vítr, ale když se podíváme, jak byla daleko za Doro, tak určitě to jsou vteřinky, které by nehrály zas až takovou roli, ale tam byl rozdíl v tom běhu a to bylo zásadní mezi zase těma dvěma závodnicema. Za 6, to je výsledek Lucie Charvátové dnes na střelnici. Ten výkon na střelnici nebyl tak povedený, je z toho 46. místo, tak povězte, jak vy jí budete dnes hodnotit, když s ní budete po závodě mluvit. Tak to je hlavně úkol asi trenéru, ale spíše škoda, zase je to první položka, ty rány byly, řeknu vejškově, ale byly to rány daleko a v té druhé položce, co přijela Lešku, tak ta už byla úplně o něčem jiným. To jsou takové zbytečné chyby, je to podobná položka, jako se stala, řeknu, toho pursuitu a tím se z toho závodu vyřadíte, dá trojku v individuálu, vás moc neposílí a pak už byste museli jet úplně čistě, což pro tu Lucku není taky jednoduchý, ale běžela dneska si myslím taky docela dobře a říkám škoda té trojky na začátku. S Ondřejem Rybářem a Ivanem Masaříkem teď rychle předáváme slovo na květinový ceremoniál, protože v italské Anterselvě to bude velká radost Dorotei Wiererové. Ano, je tomu tak. Italská reprezentantka byla dnes nejlepší. Sice se dvakrát mýlila na střelnici, a to znovu připomínáme, za posledních 10 let na velké akci typu mistrovství světa nepamatujeme, že by v dlouhém vytrvalostním závodu někdo zvítězil i přes dvě chyby. Bohužel i jedna horší zpráva z komentátorské pozice, zatím podle našich předběžných propočtů s Romanem Dostálem, to Evě Kristýně Puskarčíkové. Ani to krásné 10. místo na nedělní účast v závodu s hromadným startem nebude podle předběžných propočtů. Tady je norská hrdinka, 3. místo, 4. závod na světovém šampionátu, 4. medaile pro Rejselandovou. Zlatá ze smíšených štafet, zlatá ze sprintu, bronzová ze stíhačky, dnes opět 3. Krásně načasovaná forma Rejselandová. Životní úspěch Vanessy Hintzové ještě nikdy nestála na stupních vítězů po individuální disciplíně. Dnes se to na mistrovství světa Vanessa Hintzové povedlo. Byla členkou německé štafety v roce 2017, klasické i smíšené, kdy německý tým triumfoval v Kontiolahti. Němka byla také zlatá se štafetou, ale první medaile individuální má hodnotu stříbra. Italka Wiererová je zde famózní, nepřekonání. 3. titul světové šampionky. Před rokem v Östersundu, první v závodě s hromadným startem, tady zlatá ve stíhačce a dnes je královnou vytrvalostního závodu. Navíc italským biatlonistkám tato disciplína z posledních let sedí, jen připomeňme, Vuchto cenu Rungaldirová 3., před rokem v Östersundu Vitociová 2., dnes italskou spanělou jízdu dotáhla Wiererová ke zdárnému konci. Královna tohoto světového šampionátu Dorotea Wiererová po závodě zavítala za naším reportérem v mixzóně Martinem Vichnarem, který s ní hovořil. Dvojnásobná mistryně světa tady z Anterselvy Dorotea Wiererová. Doro, congratulations, bring me to the last loop when it was a big fight with Vanessa Hintz. How did you manage to beat her after the long race? I didn't know, I wasn't sure because I knew that I was fast and track because I had one mistake more, but I didn't knew how much energy I had inside me and I was just fighting with myself and then I was just the last meters, so pushing so hard and it was okay, it was like 1 or 2 seconds before hints, but yes, it was amazing. Thank you very much and congratulations.
Dorotea Wiererová je nadšená, ptal jsem se jí, jak dokázala to poslední kolo ještě nakopnout, když věděla, že s Vanesou Hincovou je to velmi těžké. Ona říkala, že věděla, že má rychlejší běžecký čas než Vanesa Hincová, protože měla o jednu chybu víc, ale že jí samozřejmě síly docházely, nevěděla, kolik jí ještě zbyde energie a do posledních metrů dala opravdu všechno a je nadšená, že je dvojnásobnou domácí mistryní světa. Velkou premiéru dnes zažila na vrcholné akci, ale vlastně v kategorii dospělých Tereza Vinklárková, která do dnešního dne ani jednou nestartovala ve světovém poháru a dnes byla puštěna, řekl bych, do Jámy Lvové. Těžká premiéra, ale není to žádný propadák, je z toho 62. místo, 4 chyby na střelnici, tak mě zajímá, jak ji budete chválit nebo kritizovat. Tak pro Terku je to spíš taková odměna, protože od loňska ona udělala ohromný kus práce, předtím ty roky se trápila se zdravotníma problémama, teďka vlastně byla naší nejlepší juniorkou na mistrovství světa a jediný, co je takový malinký zklamání, protože Terka je dobrá střelkyně a těch chyb tam mohlo být trošku míň, ale je to pro ní první závod seniorské kategorii hnedka na mistrovství světa, pokud pomenu nějaký IBU Cupy, který samozřejmě už jela, ale já si myslím, že pro ní to je velká zkušenost a já doufám, že to dokáže prodat v těch dalších sezónách, které s českým týmem snad čekají. Juniorská reprezentantka na seniorském mistrovství světa. Co tomu sama říká, tak to se dozvíme právě nyní. Tereza Vinklárková se v cíli svého premiérového závodu na mistrovství světa usmívá. Na střelnici to bylo za 4, ale poslední položka čistá. Tak jak jste spokojená? Tak jsem spokojená určitě, aspoň za tu poslední položku. Ta mě trošku psychicky podpořila a já jsem hlavně hrozně ráda, že mi trenéři dali tuhle možnost tady startovat. Nebylo to podle mých představ, věděla jsem, že střelnice je těžká, ale myslím si, že nezávodím, jako sice je to premiéra, nezávodím poprvé, takže mě určitě nic neomlouvá z dnešního závodu. Že jste vůbec necítila, že je to jiná úroveň? Asi možná z těch davů fanoušků a že fakt tady byly i čeští fanoušci, co mě fakt pomáhalo, jako hnalo mě to na trati a na střelnici to opravdu nebylo ono, ale věděla jsem, že tady nejsou lehké podmínky. Děkuji a gratuluju k pěknému výkonu. Čas 13.45, ten si zapamatujte na následující den. Ve středu v tuto dobu odstartuje naše vysílání přímý přenos před vytrvalostním závodem mužů. Jinak vidíte plán vysílání toho druhého závodního týdne ve čtvrtek smíšená štafeta dvojic. V sobotu 2 závody, 2 štafety, v neděli závěrečné závody 51. mistrovství světa závody s hromadným startem. Hosty dnešního vysílání byli Ondřej Rybář a Ivan Masařík. Ondřej, díky za spolupráci. Taky děkuju a zdravím všechny diváky. A Ivane, tobě díky za celý šampionát, protože loučíme se v tomto případě naposledy. Je to tvoje tečka za mistrovství světa. Díky za spolupráci. Já také moc děkuji. Chtěl bych říct, že jsem byl moc rád součástí tohoto celého týmu. Chtěl bych popřát vlastně celému biatlonovému týmu do té druhé poloviny hodně úspěchu a divákům říct, aby stále drželi palce našim biatlonistům. Ivana Masaříka od středy vystřídá ve vysílání České televize Vlastimil Vávra. Pánové, díky za spolupráci. Mějte se krásně, sledujte biatlon v České televizi. Na viděnou.